já jsem Misa Stavitel a vítám vás u mého dalšího videa a dneska to konkrétně recenze na set 70674 Ohnivý tesak. A ten se bohužel brzo vyřadí z prodeje a proto bych vám ho chtěl zrecenzovat dřív, než se tak stane. A tento set teda obsahuje čtyři figurky a to jsou Kai ve své FS podobě, uh, Pyro zabiják, Pyro ničitel a Asfíra. Tak jo, tady je máme a tady toto je teda Kai ve svém FS podobě, kdybyste nevěděli, tak to je, to znamená Forbidden Spinjitsu a tenhle ten Kai e, není ten nejlepší, ale ani ten nejhorší. A pozor, je exkluzivní k tomhle setu, tak trochu vlastně je úplně stejný jako jeho klasický uh, oblek ze sezóny 11, ale tady tahle ta maska je exkluzivní. No a ta maska je vlastně to nejlepší na něm. Tak, ale tady je o dost zajímavější figurka a to je Asfíra. A Kdybyste nevěděli, tak Asfíra je hlavní záporák téhle sezony Ninjaga a mně se teda velice líbí. Ta zlatá hlava a ten oheň tady kolem, tak to je prostě super, to se mi hodně líbí. No a ty oči, do kterých když zasvítíte, tak to projde skrzně, tak ty jsou taky luxusní. A trošku lepší by bylo, kdyby místo tady toho kousku tady toho duchařského kousku použili normální ocas od hada, ale jako nevadí mi to, v téhle té barvě jsme to ještě nedostali, tenhle ten kousek, takže taky beru. A toto rzo se mi taky hodně líbí. Tak jo, takže tady jsou z uh, zezadu oba dva a bez příslušenství. A jak vidíte, tak Asfíra tady zase pokračuje ten její nátisk té mumie. A Kai má jako vždycky z druhé strany obličej. No a myslím si, že tohle by bylo asi všechno pro tyhle figurky, tak se jdeme podívat na další dvě. Tak jo, takže tady jsou ty dvě poslední figurky a tady máme Pyro ničitele a Pyro zabijaka. A toto jsou vlastně klasičtí pěšáci ze sezóny 11, ale si myslím, myslím si, že velice povedení pěšáci. Mně se teda hodně líbí ten design, protože jsou vlastně jako kdyby takové hadí mumie. No a jediný rozdíl mezi nimi je to, že jeden má brnění a druhý nemá. Tak tady je máme, zadu a bez příslušenství. A jak vidíte, jsou to úplně stejné figurky, ale mně se i tak líbí, zase pokračuje tady ta, uh, jako kdyby ten design té mumie. A vidíte, že tady jsou i jako kdyby oheň. No a já bych hodnotil tyhle ty pěšáky velmi kladně. No takže to byly figurky, tak se pojďme podívat na ten samotný set. Tak jo, ještě než se vrhneme na toho samotného hada, tak tady máme ještě jednu malou věc, kterou ještě musíme zrecenzovat. A to je tenhle ten malý stojánek. Dostanete k tomu hadovi ještě takový malý stojánek na hůlku, Uh, myslím si, že tady o tom není nic moc co říct, ale je celkem fajn, že dostaneme extra věc, uh, kromě toho samotného hada. Teď tady z toho lava a úplně si nejsem jistý, co ta hůlka má znamenat, ale proč ne, je fajn mít takovou další věc. Ano, vím, že jsem říkal jednu, ale určitě jste si všimli, že tady Kai uh, dostal ještě svůj vlastní spinner a jest, doufám, že to tam jde vidět a... Je to takový zajímavý design, protože tam, jestli to vidíte dobře, tak tam jsou takové třpitky a myslím si, že je to celkem hezký spinner. A jestli nevíte, jak to funguje, asi každý ví, jak to funguje. Prostě roztočíte a točí se to. No, takže tady ho máme. A tady z dálky vám to asi zase tak moc neukážu, ale musím vám říct první věc, abyste se nezmýlili, tak to je to že s tím hadem se nedá hýbat. Teda respektive jeho tělo se nedá hýbat. Jeho tělo prostě stojí pevně a nedá se s ním hýbat. Ale jedna věc, s kterou se dá hýbat tady u toho hada, je jeho hlava. A tu můžete fakt ohnout jak chcete. Můžete ho ohnout hlavu takhle o 180 stupňů klidně, nebo samozřejmě na druhou stranu, nebo taky nahoru dolů. A ještě jeho pusa se dokonce mu umí otevírat, takže mu můžete úplně takhle rozevřít pusu. A má i dokonce jazyk, který je ze stejného materiálu jako tady ty jeho křídla. A tak to si myslím, že vidíte sami. A tady máme teda nálepky, tady je jedna, druhá, třetí a čtvrtá. A celý tenhle ten had má působit jakože, jakože ohnivý had, nebo protože tady vidíte, že tady, ty, tady je tady další nálepka. A tady jakože takový lávový efekt má být a to je stejně s tady těmi kousky. No zbytek vám ukážu až teďka vezmu kameru a přiblížím vám právě te, ty zbytky a to co ten had umí. Tak dobře, takže začneme od ocasu, který se, tady má Sklá se teda ze tří částí, tady tehle koncové, tady tehle te té spojovací prostřední a tady te konečné. No a jak víte, tak ten ocas se takhle může hýbat. A právě na to taková speciální funkce, kde vezmete tady to kolečko a můžete s tím ocasem máchat jak je libo. A je tady na konci, jsou tady ještě ty cvočkové vystřelovače, které samozřejmě víte jak střílí, teď střílet to nebudu. Ale aby to vytvořilo nějaký takový efekt, nějakou křestýše. No a v tom ocasu to jsou právě takovéhle dílky, které právě patří Tady do téhle části. A hned vám to ukážu. No, takže tady to máme, a mělo by to právě chrastit takhle. Doufám, že to tam šlo slyšet. A takhle to právě má nasimulovat ten efekt toho chřestýše. Dobrá, takže to byl ocas a přesuneme se teda na to jeho tělo. Má to už tady takové dva řetěze, na, za které zapojíte tady ty dva hady a netuším, jako, co to má znamenat, ale asi, že je táhnou nebo něco takového. A tady máme právě ty čtyři nálepky. Tady je právě další ta nálepka a právě tím se právě nedá hýbat tady tím tělem. No a teď se přesuneme úplně nahoru, tak tady nahoru a tady máme další teda nálepku. Takhle vypadají právě ty jeho oči, které se mi velice líbí a myslím si, že ta hlava je celkově dost povedena. No a tady na vrchu má právě svůj trůn svíra. A musím upozornit na jednu věc, která se mi na tomhle tom trůnu nelíbí. A to jsou tady tyhle ty vlajky, které strašně lehce padají. Prostě strašně lehce to spadne a moc to nedržím na místě. Ale jinak, myslím, nemám žádné výtky proti tady tomuhle trůnu. Aby uh, aby Asfíra právě stála rovně a aby nebyla... Protože normálně, kdyby to bylo takhle, tak by, to, tak by stále nějak takhle. No a to je, to právě by nebylo, to by vůbec jako nevypadalo pěkně a právě proto můžete sklopit takhle to její sedátko a takhle to právě vypadá líp. No a tenhle ten trůn se mi dost líbí, takže myslím si, že ten se povedl kromě těch vlajek a ty mohly být o něco lepší. Tak dobře, tohle by bylo asi všechno k tomuhle setu a podíváme se teďka na krabici, na plánek. A potom na finální verdikt. Teď mi vlastně napadlo, že jsem vám neřekl, kolik ten set vlastně stojí. Omluvám se. A tenhle ten set teda stojí seženete teďka za nějakých necelých tisíc korun, ale nemáte moc času na to, protože za chvilku bude vyřazený z prodeje. A ani počet dílků si myslím, že jsem vám neřekl. Tak počet dílků v tomhle setu je 463. Takže teď už jdeme na tu krabici. A jak vidíte, tak tady jsou všechny čtyři figurky, číslo setu, název setu. A tady myslím si, že jako tady je to stylizované do pouště, celý tady ten had. A tady figurky už jsem vám ukazoval, tady je to, jak je kaj vlastně exkluzivní k tomuhle setu. Tady je další poza tohohle hada a tady je vlastně FSK. Tak jo, takže tady máme zadekr uh, zadek kr krabice. A tady máme všechny FS Ninji. Tady je samozřejmě zase had v jiné pozici a svíra Kai a tady jsou ti dva hadi. A tady zase máme, co to všechno umí. Tady je Kai se spinrem. To, že, že, tady samozřejmě ten ocas chřestí a můžete s ním hýbat. A, a potom tady ty cočkové vystřelovače. No a myslím si, že k této krabici je to všechno a pojďme se na plánek. Tak jo, takže tady máme ten plánek. No, a ten plánek není zas tak tlustý, ale za to je celkem velký, na výšku, teda myslím. A taky na šířku. Tady samozřejmě máme klasiku. Tady už se za začalo promovat LEGO LIFE. A samozřejmě tady jsou klasické postupy toho. A tady počet dílků a nemáme tady žádné reklamy na ty sety z této vlny, takže to je zajímavé taky. A na konci samozřejmě je jako vždycky Lloyd. Tak a myslím si, že tohle máme a jdeme si na teda finální verdikt. Tak dobře, teď máme tady finální verdikt a no co k tomu říct, prostě tenhle ten set se vážně povedl a prostě Takovéhle stavby se v Ninjagu jen tak nevidí. To si myslím, že jako tenhle ten set je v tom unikátní. A i za tu cenu, podle mě, za těch tisíc konů si myslím, že se to určitě vyplatí. A proto, kdo ho nemáte, tak vám ho doporučuji. Určitě vám ho doporučuji, kupte si ho, je to prostě skvělý set. Ty figurky by mohly být lepší, ale já tomu dávám bez, bez pochyby. 10 z 10 a myslím si, že by ho měl mít určitě každý, hlavně Ninjago fanoušek, ale i podle mě je to hezké i pro toho, který vlastně ani Ninjago fanoušek není takže takhle bych vám, takhle bych vám to doporučil a co vy? Souhlasíte se mnou? nebo ne? E, tak napište do komentářů a já se tady na vás budu těšit u dalšího videa tak naskádanou